Naše gymnázium je nejmenší v Praze a je to benefit. Máme tady rodinné vztahy mezi studenty, mezi kantory, žijeme tady v takové velké pospolitosti. Snažíme se pracovat na sobě nejenom ve škole, ale chodíme do divadel na exkurze a potom o tom debatujeme, prostě žijeme tady ve všech směrech. Další věcí, kterou si rádi osladíme život na naší škole, jsou projekty. Ten nejlepší je zakončený studentským filmovým festivalem. Během roku si tak studenti vyberou knihu z maturitní četby a připraví v krátkém filmu. Při té příležitosti si vyzkouší, jaké to je takový film natočit, zpracovat a pak také prezentovat na samotném filmovém festivalu. Nejenom, že nám to pomůže k maturitě, ale vždycky je to zábava. Na naší škole funguje čtenářský klub, kam může přijít každý student a pozdílet tam pocity z přečteného nebo tipy na knížky. Dá se tady chodit i na kroužek šach nebo třeba na jógu. Máme tu pro každého něco. Ráda bych vám představila náš docela netradiční školní časopis Tragopan a možná si říkáte, v čem je tak netradiční, no zkrátka dává prostor všem studentům se tam jakkoliv uplatnit. Můžete tam najít klasické články o jakýchkoliv zajímavostech, ale například i básně nebo krátké povídky. Mimo to je tam taky docela fajn kolektiv lidí. Naše škola pořádá velké množství různých kurzů, a to v Čechách i v zahraničí. Hned po nástupu na naše gymnázium vás čeká seznamovací kurz. Poté pojedete do Špindlerova mlýnu na lyžařský výcvik a o pár let později do rakouských Alp. Na ten já osobně vzpomínám nejraději. Před maturitním ročníku vás čeká všemi oblíbený sportovní vodácký kurz, kde se budete několik dní plavit na kánoích po Sázavě. Když budete mít trochu štěstí, tak vás vaši třídní vyučující vezmou na vícedenní výlety do přírody, například do Krkonoš nebo do Českého Švýcarska. Tím nejzajímavějším jsou ale výlety do zahraničí, a to nejen k našim sousedům. Naše škola totiž nabízí zájezdy do Anglie, Francie nebo Itálie. Na GOPu je spoustu zajímavých předmětů, ale můj nejoblíbenější je tělocvik. Jelikož tady v Radotině je spousta míst, kde si můžu pořádně zasportovat. V létě si se třídou jdeme zaplavat na biotop, zahrát fotbal nebo volejbal. V zimě máme dostupnou halu. Naše škola je skvělá v tom, že nám umožňuje studovat v zahraničí. Já jsem například celý minulý školní rok strávila v Americe, ale znám i lidi, kteří byli v Kanadě, ve Švýcarsku nebo Francii a kteří byli v zahraničí třeba jen na půl roku. Potom po návratu máte dvě možnosti, buď můžete složit rozdílové zkoušky a pokračovat se svou třídou, anebo můžete celý ročník opakovat a studium na GOPu si tedy o rok prodloužit.